Zdravím přátelé, tady Efrake a vítejte u nové Let's Play série z hry Thief 4 s podtitulem Out of Shadows. Takže pojďme na to, uvidíme, co si pro nás vývojáři ze studia Eidos připravili. Tak jdem hned na to, dám novou hru. Ano, jenom jsem to zkoušel z začátku a dáme si asi Thief úroveň, protože netroufám si na Mastera a Custom, ani popravdě nevím, protože jsem v podstatě tuhle sérii nikdy nehrál, takže ani nevím, co bych si tam všechno mohl nastavovat. Necháme to na střední. Tak, ano. Takže, doufám, že se vám líbila moje krátká montáž na začátku tohle videa. Doufám, že vás to aspoň trošičku navnadilo a líbilo se vám, tak mi napište do komentu, budete moc hodný. Tak, počkáme, až se to načte. Mám to teďka na SSDčku, takže by to nemělo trvat tak dlouho. A už to běží, tak. Tak, co bude? There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything. Secrets, reputations, a life. Rozumím. And trust. If you have to ask, you can't afford. Takže, but then I suppose none of that matters. Náš hlavní hrdina Garrett mluví o tom, že v městě vládne korupce a že si zde můžete koupit v podstatě všechno, když máte peníze. Takže začali jsme prologem, jak jinak, který se nazývá The Drop. Tak. Pokračujeme dál. Jinak, co se týká grafiky, to ještě nemůžu posoudit, ale jednoznačně vím, že je to náročný s prominutím jako prase. Protože na to nejsou ještě ovladače. Pochopitelně. Takže zasnem svíčku, to se mi nelíbí. Ano. To se mi líbí, jak mluvíte ty. To se mě hrozně rád. Takový ty hry, myslím, že to bylo něco jako Dead Island, kdy vám ta postava mluví přitom a reaguje na to, co vy děláte. Takže ty pro kolínskou si vezmem, zlatá flaška, jo, díky. Tyhle nůžky, díky ty vole, nůžky za 5 goldů, beru. Tyhle ten musí mít ten pytel hodně velký. Tak, jdeme. Jinak samozřejmě, co nejdřív to budu moct, tak vám sem dám češtinu, abyste samozřejmě to měli jednodušší, protože je to český let's play, že jo. Ale bohužel teďka to ještě nejde, protože česká verze hry má vyjít až v pátek, to znamená zítra. Tak, to je moc pěkný, ale pokračujeme dál. Hold Ečko. Vypáčit, pojď. Výborně, krásná animačka. Ale jsem tady hodně zvědav, jak se ta hra bude vyvíjet, protože podle některých předčasných recenzí prý to není nic moc. Ale uvidíme, já jsem opravdu se na tu hru hrozně těšil, protože mám rád takový stealth hry. A tady asi. Ježiš, ty ptáci jsou fakt blbý. A, to je ono. Tak. Rozumím, tady musíme myškou takhle jezdit, aby jsme přišli na tajnej. Jo, takhle, hezný. Rozumím, aby jsme přišli na tajný nějaký klíč, nebo respektive nějaký spouštěč. No. Výborně. Moc se omlouvám za tohle to menší zdržení, ale hraju to úplně poprvé.
A rozumím. Takže nám jde o to nastavit ten pin tak, aby to kolečko svítilo. Věřím, že teďka z začátku je to jednoduchý, ale potom to bude určitě nejlepšíš. Já krásný červený náhrdelníček. A někdo nás asi slyšel a běžel teďka po půdě. Zavřeme to po sobě přece. Tak. Děkuji. No, abych tohle zhodnotil. Ta voda je dost laciná, ale to město vypadá velice pěkně a hlavně to nebe. Tak. Jdeme dál. Takže Ečko, otevřeme ty hličky. Vzali jsme. Oh. Teďka kudy? Press A, ty vole, tak to je kde? To bude tady? A, výborně. Takže Ačko. A tímhle natáhnem luk. A teďka rozumím. Takže takhle. Asi tamhle? Nebo kam že ho... Z to observe. Jo, rozumím, já jsem úplně nevěděl kam. Takže sem natáhneme šíp slanem. Výborně, to jsou ještě taktiky, které jsem tady v žádném případě nečekal, jo? Nebo respektive málo který hře jsem něco takového viděl. Tak, možná tak Dishonored, což je dost podobná hra, ale tam rozhodně takovýhle možnosti nebyly. Care to make a little more noise next time? Ah, poticho, uči. How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right? Well, I showed up, so what do you think? Kaparatěčka, jo. I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times. Jako za starých časů. Jumping. Pořádně. Tyve, tak to je akce, dámy a pánové. Úplně se mi z toho ježej chlupy na bradě. No. Pojď, tyve, další parkour. Pojďte, hoďte mi tam další skriptík, tyve. To je ono. Glad you could make it. Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun? Can it be both? V oboje. Come on, let's get Basso his commission. Tak jo, tak jdem. Jasně, indikuje. Rozumíme. Takže, když bude mít kolečko nevyplněné, tak jsme respektive jakoby v bezpečí. Tohle je indikátor viditelnosti, pokud jsem to správně pochopil. Takže jako třeba ve Splinter Cellu nebo v jiných hrách, jak tam máte ten ukazatel hluku a toho, tak... Tak tam to kolečko to nám ukazuje. Takže crouch. Rozumím, Ečkem se nahneme. Ačko. Ačko lín. Rozumím, náklon. Tak. To je takový pomalej pohyb. You should get yourself one of these. See you on the other side. Looks like I won't be going that way. Let's finish unloading before. Why not drink to a job well done first? We can't just leave the cart out here. It's festival time. Your average thief will be under attack. Výborně. And the watch will be liquored up too. Tady jsem viděl něco blesknout se. A tady potichovičku. Ah, chňap. Hej, tady. Co to máme? Takovou kabelku. Za 7 goldů, to bude nějaká levná od Číňanů, ne? Jak samozřejmě doufám, že to máte ve 4K, protože je to opravdu peklo to nahrávat. Ale tak, to sem přece nepatří. Já jsem tady o to, abych vám udělal kvalitní let's play, což se mi snad podaří. A to, jak si to pustíte, to už je na vás. Nejdřív mě musíš chytit, tak já. It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot. You do still steal, right? I've been stealing since before you could crawl. Je to kapička. Tak. Break object. To byl nějaký
No jasně, nějaká palice. Tak, skrčit. Look what I found. Co jsi našla? You and me out on the town? Why did we stop doing this again? Do you really need to ask? Tak, otevřeme. Co to máte, ty vole? Velký prd, ty jste chudý nějak, ne? Jak to, že nemáte ty mezi povlečením schovaný diamanty, jako proč? To jako nemyslíte vážně, ne? Mezi povlečením musí být vždycky diamanty. Vidíte, takhle tam svítí to kolečko a musíte to tam dát. Tak, výborně. Tak. Mr. Lova Lova. Ečko, teleskop za 45 kaček. Teda se vidí velký hovna. Otázkou je, jaký kurz je ty jejich Gčka na naše koruny. Já si myslím, že určitě je takový jako docela vysoký. Pojďte, žurnál. Hard to keep a secret in this neighborhood. No pojď, ty ve. Svoukni to jednou rukou, všechno. Co tu máte? Ježíš, stříbrný, jo, tak to nechcete, šum. Vidíte jenom dva goldy. To už není, to ani učiněno tohle nemají. Tak. If you're going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light. Everybody can see you. The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching. Every day I'm reminded what a catch you were. Let's go try those gabble wings. Gabble wings. Yeah, those gabble wings. Nebudem to takhle protahovat. I přesto, že si myslím, že by se tomu... No mačkám, že jo. Po mně chceš víc. Nejsem zas takový honič. Tak. Docela by se tomu hodil dubbing, jestli si třeba vzpomínáte na spoluhru Far Cry 1. Tak tam byly úplně krásný dubbingy sledovat ty stráže. Tak. Pojď. Kolik z toho nakrát, vole? It's not how much you steal. It's what you steal. Je to co krádeš, chápeš? Musíš krát pořádný kondomy. Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor. Co většího? It's the Baron's mansion. Won't be easy. To nebude těžký. Ne, nebude to lehký. Worried? Yes, and so should you. It'll be fine. I'll pick up your slack. Přesně, bude to v pohodě. Jenom jim tam ukradnem pár věciček a vypadnem. Ani si o nás nevšimnou. Přesně tak by to mělo být. Takže, dámy a pánové, vypadá to, že jsme úspěšně prošli prologem, nebo aspoň tak to vypadá. Tak dělej, kompe, dělej. No, to je se rychlovka. That's a lot of guards. They're definitely not here for the summer festival dance. A lot of guards means a lot of steel. A lot of steel. Thieves and swords do not get on well. I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief. Jo, já jsem i bitch, víš? Nejsem jenom thief, ale but I'm just a bitch. To zapomněl říct, že to není jenom zlodějka. We can't let the Baron's guests see this thing giving out. And we can't frigging see without it. You go off and on all the time. Dámy a pánové, musím uznat, že zatím ta hra vypadá opravdu pěkně. Not going to be much of a brighter future if the lights don't work. To je ono. Tím, když máčknete mezerní, tak on se jako takhle podklouzne, udělá ten rychlej přesun. Halt! Bronson, over here. Huh? Tyhle, to je bombastik. Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes. What am I, his father? Go on, before he sets fire. Chci zabíjet. Jo. Jo, já jsem toto, no. Si toho nevšiml.
Musí se chovat víc jako zloděj, ale tak. Tak jo. Rozumím, no, on mě spatřil bez SMB v té vodě. Jestli ukradneme tu cetku zlata. Pík. Ičko. Díky, jako je trochu buglá animačka, ale jinak OK. Tak. Výborně. Ičko. Trohlička. Vodní šípy. Četl jsem to správně. Water arrows. Tak, pokračujeme dál. Ou. Jak já to vyřeším? Water arrows. No, tak. Rozumím vám, hoši. Natáhnout. A pustit. A zhasneme lampičku. Tak, to je ono. Taka pomaličku. No jo, jsi slepý jak patrona. To já bych měl tu kušičku, ty, jak bych tě roztřískal. Ale já ještě nemůžu. Oni chtějí, abych šel nahoru? Abych ukradl to světlo? Nevím, třeba se to nějak updatene. Every time I get it going, it fizzles out again. You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames. I should know better. My family used to be charcoal burners. Oh yeah? That's work you don't see much since the factories came. Huh? Oh, come on. What? I need to take him down. Take him down. And put the body away. Výborně. What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you. He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time. You haven't changed, have you? What's that supposed to mean? It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it. So basically it's okay when you do it, but not me. I see. Přesně tak, prostě musíme ho zabít. Nelítostní zabijáci. Žádný cetky nevidím. Tak jdeme. Ečko. If you're so eager to leave, maybe I should go first. Ečko. No, tak. Nevím jak vy, přátelé, ale mě hrozně bavilo otevírání zámku. Chceš jít dovnitř? To jsem z toho úplně zmatený. A takhle, když jsem... Rozumím. Přátelé, omlouvám se, že mi to vždycky takhle trvá, ale já se zatím rozkoukávám. Úplně neznám ty taktiky. Můžeme, jo, můžeme. Můžeme, ne? Press E to equip it. Ečko, kde mám Ečko? Jo, já ještě nemám. Myslíte, že ho zabiju mokrým šípem? Střelíme, ať si to všimne a můžeme pak zabít ze zadu. Tak ne. Tak. A můžu tam jít? Nebo nemůžu? Jo, hodit po něm flašku. To udělám za něj, ne? To je flaška, která určitě nezabije, on tam bude zatím. Help!
An intruder's attacking! Tak to nebylo moc chytrý. I know you're there, and I'll find you! Ne, to nechci, já chci tu lahvičku. I'm close behind you. Jsem skoro u tebe, vole. To je ona? Ne. Hey! Oh, teď se mi to povedlo, krása. Tak pojď, brouku. Ne, jo, nemáš si zahrávat, tyve. Tatí člebek, tak. Zebereme pár zlatěčky. Tady další zlatěčky, děkuji. Tyve, jeden gold, tyve, to radši použije brat na Václavák, tyve. To je hrozný s váma. Pojďte další skripty, pojďte, jo, to je ono. Miluju ty vaše skripty. Ring the frigging bells. If you keep pacing up and down, you wear those new boots. It's my girl, sir. She's presenting me to her father. Přesně tak. He doesn't know I joined the watch. And... Hop. Tyve, líst po laně, dneska jsme na těláku lezli po laně a jako docela mě bolely ručičky. Tyve, vidíte, to je. Ještě bajzna. You worried I might beat you to this thing? That chair, probably. I'm worried you're gonna get us both killed. I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can... You can kill faster and make mistakes faster, I get it. You're not in control. That's why I'm better. Deal with it. Jo. Let's just get the job done. Prostě jsem jak utržená z řetězu a je to tak lepší. Tak pojď. Ukrást. Hold. Yes. I think we'll do it without this. Tak to je Aizel, ty vole. On jí to vzal? Tak pojďte. Mi připomíná League of Legends. Ty přivolávači. Ale tak to je zase náhra. No jo, tak pojďte, animačka. Mejdlička! Vidíte to? To je ono, ty vole. To je kus mejdla. Položit mejdlo. Taky to modrý mejdlo, jak vám potom smrdí ruce, víš, znáte to, ne? Tak to je ono. Jo. Pojď. Pojď, přivolejte to z toho mejdla. Ty jsi dostá blbá. Tak, pojď. Bylo to, že tam ta svině spadne? Bylo to v traileru. Víte, to je ono, ty ve. Takhle se tvoří mejdla. Tamhle je ten hajzel. Se divím, že se to nerozbilo, to skoro. Pojďte, vytvoříme to mejdlo. Pokračování příště. Takže dámy a pánové, tohle bych viděl jako konec prvního dílu a nebojte se, nebudu nic hrát mimo vás. Takže doufám, že se vám to líbilo, jestli jo, nezapomeňte mě podpořit lajkem, nějakým sdílením, anebo komentářem napište mi, jak se vám líbá ta montáž na začátku. A mějte se, přátelé, u dalšího dílu.
čauky!